to dneska má jeden z těch dní, kdy jsem tak trochu unavený. 4 hodiny spánku, 4,5. Určitě ne ideální na to dělat gymnastiku. Nicméně jsem na to hrozně natěšený, takže tam pojedu a jedu. Co budeme dneska dělat? Pravděpodobně tu klasiku, to znamená špicary. Makat na tom, aby to šlo nahoru, stejně jako dolů. Rondát flick, rondát salto vzad, to už je spíš jen tak pro zábavu. A uvidíme, co ještě dalšího nás napadne. Co po nás trenérka bude chtít a co se nám bude dařit. Každopádně jsem si dal 20 minut spánku, dal jsem si šlofička 20 minut. A sakra, teď mi jde tramvaj, takže musíme běžet, padáme. Jediný, co zbývá, je dostat se do gymnastického a pořádně to rozjet. Vždycky, když někde takhle jdu venkem po ulici, tak mě udivuje, jak v roce 2017 je všude cítit cigaretový kouř. Člověk by si řekl, že lidi už jako vědí, že to asi není úplně dobrý, ale možná jim to nějak strašlivě chutná. Ostatně, já mám jiný závislosti, jako třeba gymnastické aktivity po 30. roku života. Ale říkám si, že možná ta moje aktivita je trošku lepší. Ale každopádně Praha je městem kuřáků. Ahoj. Ježišmarja, ty jsi takhle připravený. Já jsem úplně ready na vás všechny tady. No to ale ne. Ne, to bude. Samý výkon. Ne, budeš natáčet. Výkon. Musíš to přeskočit. Myslím, že jsem dobře cvičila. Jsi připravený? Myslíš, že je připravený? Klapka? Jaký máš pocity z dopadu? To úžasný. No to super. Ještě takhle. Prosím, výsledky mého dnešního snažení. Stržené mozoly. Na každý ruce přesně ten stejný uprsteníček. Kluci říká, že to ještě není tak hrozný. Co? Co na to trenérka? Já mezi nemáš kůra teda všeho čeho. Maria, prosím, teď se přijď podívat, jaký mají ruce. To. No, jsem jako měkej. Ručky jsou obvázány a ošetřeny. Tam jsem si strhnul ty mozol tady i tady a stalo se nám to při takzvaném komíhání, takže si ukážeme, co to komíhání je. Jdeme na to. Už je to s tím, ne? Ovšem komíhání bez obalu až příště. Protože mi to strhává tady. Strhává mi to až tím, když dám ten obal z toho, takže zase až příště, až se trošku zahojíme. Toto je nový cvik, The Losers.
kamarádství. Abyste rozuměli, tak to, co mi nejde, pořád je vyhrbit ty lopatky, že? Mezi lopatkami taky hrb, tam musí být taky hříbeček. No právě. A to je toho, že tady snažím a pokouším a nějak mi to ne pořádně jít. A tak se na to musí makat. Darth Maul. Ukaž něco Darth Maul. Oh, man. Chci dělat. Makej, pojď. Takže po krátké spršce se mi to už trošku loupe. A takhle to vypadá. Jeden. A druhý. Nic strašného, ale úplně příjemné to také není.